Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Zdravím diváky televize Film Pro. Mám tady dnes skupinu z Prahy, která hraje heavy metal a glam metal. Metalcraft. Ahoj chlapci. Ahoj. Čau. Vy jako kapela vydali jste teď nedávno EP CD, na kterým jsou 4 skladby. Vy jste vlastně ale to udělali z předchozího EPčka a jednu skladbu jste dodali. Tohle to, co držíš v ruce, vyšlo už v prosinci 2015 jako naše prvotina, jenom s těmi prvními třemi věcmi, které tak nějak mapují ten začátek té tvorby Metalcraftu. A my jsme tenkrát vydali 500 kusů, které jsou teda beznadějně vyprodaný, beznadějně pryč. A protože už půl roku jsme neměli žádný materiál a k tomu se dostaneme, proč teď máme trošičku zpoždění s novými věcmi, tak jsme se rozhodli, že oživíme ještě jednou původní EP, ale protože mezi tím ještě vzniknul nový videoklip, tak i tu čtvrtou natočenou věc jsme k němu dodali jako bonus a teď už je to 20-minutový nosič, což už se dá. A máme to jako druhé limitované vydání, když se podíváš, tak je to i číslovaný. Takže opravdu jako máme 300 kusů a pak už tyhle ty písničky opravdu nikdo už na jiném nosiči nesežene. Vy právě, jak jsem říkal, hrajete ten heavy metal a glam metal 80. let přibližně. Proč to? Hele, jestli si to můžu vzít, kluci, já bych se nerad pouštěl do těch spekulací, kde končí hard rock a kde začíná heavy metal. Jo. Když se rozhlídneš i po třeba tuzemských kapelách, tak spoustu kapel, který hrajou typický agro, hospodský, tak se považuje za heavy metal. Jo. A pak jsme u toho, že skupina lidí, kterých je spousty, který jakmile je muzika o trochu měkčí než Slayer, tak je to pro ně popík. Jo. Takže to škatulkování nemá vůbec jako žádný význam, jako dle mě. Takže spíš bych to řekl takhle. My máme rádi melodii, harmonii, vystavěné věci a vlastně milujeme 80. začátek 90. A když se potom českým rybníku podívám, tak to tady prakticky nevidím. Strašně málo lidí do toho chce jít. My bychom strašně rádi oživili tu parádní dobu, kdy prostě se stavělo na vokálech, na melodice, ale přitom tam pořád jede tvrdá metalová linka v podobě prostě kytarových riffů a nezapomíná se na to, že to všechno začalo z rock'n'rollu, protože ten je podstatou téhle muziky. Nemáte zatím teda vydáno moc, máte 4 skladby, několik videoklipů a koncertově taky nic moc, jo. Přitom jste výborná kapela a sklízíte úspěchy, kam co pošlete, tak tam prostě úspěchy jsou, jo. Ať už to jsou rádia, ať už je to televize, pojďme probrat trošičku ty vaše úspěchy, protože vy jste vlastně 4 skladbů. Skupina. Ano, vy toho máte víc, jo, já to vím, jo, ale podle jakoby CDčka, jinak toho hrajete víc a příští rok by mělo být dlouhohrající album, což je naprosto výborný, protože vy jste i vyměnili skupinu členy kapely, což tady... Já jsem přišel jako do kapely jako novej člen, takže to bude v takovém tom američtějším duchu, jako ta muzika, takže takový ten víc toho rock'n'rollu tam bude a bude to, ale furt to bude tvrdé. Možná by se mohl této vteřiny využít tomu, že teda představím divákům Karla, novýho člena, výborného kytaristu a skladatele. A jsme strašně rádi, že mezi nás přišel a myslím si, že to do sebe zapadlo jak Lego a teď to zní nádherně jako. Což musíte počkat na CD, no. Dřív to nebude. A nebo na klid. Já bych si teďka, když to takhle říkáš, tak to není úplně pravda, protože vlastně v současné době jsme dotočili novej single. Novej single, který je vlastně i bude takovou pozvánkou na tu novou desku. Je to taková ochutnávka, psychická příprava, že jo, pro třeba stávající fanoušky, že se styl se nemění, každopádně ta výměna toho kytaristy je znát, že jo. Opravdu se to v tom podepsalo a je to melodičtější a opravdu se to blíží víc tomu glamu. Tam víc vokálů.
Protože ale... Karel samozřejmě taky perfektně zpívá, že? No, tak mohlo by to být lepší, ale... Ale nikdo nás nemůže podezírat z toho, že bychom v úvozovkách vyměkli. To si myslím, že tam... tou cestou jít nechceme, jako tvrdý, řezaný, ale melodika, harmonie... Mají moderní zvuk. Ale prostě ten styl těch 80, jenom ten ta image, ale prostě aby se to valilo, no. My jsme si troufli oslovit média po vydání tohohle EPčka. První vlastně rádio, které bylo ochotno nasadit Metalcraft do své hitparády, bylo rádio Rockzone, kde je hitparáda Česká desítka. My jsme za to moc rádi, že tenkrát na konci roku 15 teda jsme se tam směli objevit se skladbou Feel the Fire, což je vlastně titulní věc z toho minialba. A i k našemu překvapení to nedopadlo vůbec špatně, vydrželi jsme tam 5 týdnů a šahli jsme si na stříbrnou příčku. Jakoby trošku nakopnutý, povzbuzený tímhletím úspěchem, nebo úspěchem, úspěšíčkem, tak jsme zkusili o krok dál. Já jsem dělal rozhovor s Petrem Korálem na dalším rádiu, takže tam jsme taky pustili celé EP do éteru, taky docela slušný ohlasy a pak přišla teda televize Rebel s nabídkou. Měli jsme krátkej promočlánek ve Spárku s drobným rozhovorem a pak přišel první videoklip Get Up Noise do hitparády Czech Blade, ne nikoliv, Czech Paráda a tam teda jsme Get Up Noise získalo 2 zlaté, 2 stříbrné, 1 bronzovou, stalo se klipem měsíce v roce 16 a v celoročním finále jsme si drápli na bronzový stupínek, což si myslím, že jako s prvotinou, novou kapelou i jiným přístupem k tomu hraní si myslím, že hurá. Televize Film pro Klatovy, Klatovskou. Hráli jste tady někdy? Hráli jsme v Klatovech určitě ne. Já mám pocit někde u Plzně, ale jinak to je kraj zatím zapovězený. No. Tak budu rád, kdyby toto vysílání tomu pomohlo, protože i to, že jsi říkal, že nejsme moc k vidění živě, nás to taky trošku mrzí, ale ač to zní všelijak, těch příležitostí za stolik není. A zase hrát dokola v jednom, ve 2 pražských klubech, kde by ta možnost byla, upřímně řečeno, nás tolik nebaví. Jo, tím nemyslím, že bychom měli vtrhnout na nějaký obří festivaly, to si myslím, že je předčasné, ale myslím si, že trošku se po té republice koupnout by bylo fajn, jako byli jsme v Třinci, byli jsme leckde, ale na severu, ale tady jižní Čechy a západní zatím, Karlovy Vary 2x, teď si vzpomínám, ano, v Karlových Varech jednou s Dogou a jednou s Milošem Doležalem. A to bylo velice příjemné. Takže doufám, že po dnešním rozhovoru se na to Klatovsko dostanete. Máme tady teda ten váš single, ty 4 skladby. Diváci, pokud by měli zájem, můžou si zasoutěžit. Co vy na to, chlapci? Dáme toho víc. Dáme CDčko a triko. To bychom mohli udělat. A samolepku. Dáme 2. Takže nějakou otázku a lidi budou psát na e-mail, který je tadyhle pode mnou. A pokud nestihnou tu otázku vyslechnout, takže se na nás opět podívají a odpověď si najdou třeba na vašich stránkách anebo prostě budou trošičku tím metalem listovat, kde najdou Metalcraft. Takže chlapci? Je to jasný. Soutěžní otázka o tyhle krásný trička, samolepky a hlavně tohleto CD zní.
ve kterém roce byla založená kapela Metalcraft. A kdo by dokázal vyšpionovat i měsíc, tak má bonus. Přesně, to jsou pak tři samolety. Tak. Díky za rozhovor a snad tomu novému albu, anebo na nějakém tom koncertě tady v Klatovech, Horažďovicích, v Sušici a přilehlých vesnicích. Budeme se určitě strašně těšit a rádi přijedeme do vašeho kraje, protože i tady v televizi Film Pro je to velmi příjemné a skoro domácky to působí. Děkujeme, Alane. Díky za pozvání. Let's rock! Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdravit a posílat pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.